Benátky jsou nádherné místo k životu všech generací a to bych chtěl do budoucna dál podporovat. Vše pro Benátky. Pomáháme lidem, vždy s úsměvem. Pomáháme vám najít nový domov. Chceme kulturní Benátky. S vytrvalostí dosáhneme cíle. Pracujeme společně na lepší budoucnosti. U nás najdete jen kvalitu. Senioři potřebují naši pomoc. Sport nás provází po celý život. Kráčejte životem s lehkostí a hlavou vzpříma. Pomáháme všem. Je důležité být vždy dobře naladěn. Hledám cesty tam, kde je ostatní nevidí. Přeji dobrou volbu. Stačí. I cesta s námi může mít správný cíl. Hrajeme fér. I kultura má v našem městě hlas. Tradice má pro mě velkou cenu. U Jizery je krásný. Jsme zvyklí vítězit, ale zatím tu spořádné práce. Rodina, čest a odvaha. Hodnoty nejen naší rodiny. Naším cílem je, aby Benátky byly nejlepší místo pro život. Život je cesta. Pojďte s námi dál. Ahoj, lidičky. Všichni se moc dobře mějte a život v našem městě si hezky užívejte. Doufám, že tady v budoucnosti za mnou vznikne naše nová škola. Když je dobrý tým, tak se práce daří.